Dobrý den, mé jméno je Miroslav Bruk a ve společnosti Refrasil zastávám pozici jednatele a ředitele společnosti. Refrasil má 30letou tradici a patří k největším výrobcům žáromateriálu v České republice. Jako společnost jsme součástí skupiny Třinecké železárny Moravia Steel. Naším největším zákazníkem jsou Třinecké železárny a zhruba 1/3 naší produkce vyvážíme do zahraničí. Našimi zákazníky jsou hutní podniky, slévárny, sklárny, energetika, ale naše výrobky najdete třeba i v kamnech či krbech. Před 5 lety jsme se rozhodli zásadně modernizovat vozový park našich vysokozdvižných vozíků a hledali jsme partnera, který by nám zajistil bezpečnost, spolehlivost, servis a samozřejmě přijatelné náklady. Dobrý den, jmenuji se Marcel Kucněř a ve firmě Refrasil zastávám pozici výrobního zástupce ředitele. Mým úkolem je mimo jiné výroba a logistika. V roce 2018 jsme s kolegou Radkem Lancem probírali novou koncepci provozování vysokozdvižných vozíků. V rámci toho jsme oslovili mnoho firem a provedli průzkum trhu. Oslovili jsme firmu Linde Material Handling a dospěli jsme k tomu, že jsme po cirka 5 letech začali provozovat flotilu asi 13 vysokozdvižných vozíků, z níž 60% je elektrických a 40% dieselových. Dieselové vozíky slouží převážně v venkovních prostorech a elektrické slouží v halách. Tyto vozíky musí splňovat velice náročné požadavky na hlučnost, prašnost, která je extrémní v našem prostředí. Potýkáme se zde s abrazivním prachem, máme zde úzké a nízké průjezdy a samozřejmě vícesměnný provoz. Oslovili jsme firmu V-Chariots a Linde Material Handling, které nám pomohly s budováním koncepce a zároveň nás zaškolili v nových trendech provozování logistiky. Výsledkem bylo úspora nákladů proti roku 2018 cirka až o 50%. Budoucnost vidím ve snižování podílu lidské manuální práce ve výrobě i v logistice, v kooperaci s firmou Linde a zavádění robotiky a retraků a dalších manipulačních prostředků. Dobrý den, jmenuji se Martin Lubojacký, jsem z firmy V-Chariot. Jsme firma, která zajišťuje nákup manipulační techniky pro skupinu Třinecké železárny a Moravia Steel. Do těžkých provozů, prašného prostředí a velkého nájezdu motohodin doporučujeme značku Linde. Nový vozík je oproti starším vozíkům mnohem jednodušší na ovládání, má lepší bezpečnostní prvky. Je výhodný v tom, že nám vlastně pomáhá při manipulaci s různýma paletovými výmětama nebo s bednama, která potom nám to zváží, ten určitý materiál, a my víme, kolik jsme ho mohli spotřebovat nebo vyhodit. Takže proto je to výhodnější, vleze se vlastně do malých prostorů, má lepší bezpečnostní signalizační prvky pro ostatní a manipulace je mnohem jednodušší. Dobrý den, jmenuji se Libor Lisek, pracuji ve společnosti Linde Material Handling na pozici poradce pro interlogistická řešení. Ve společnosti Refrasil se zaměřili na ergonomii a bezpečnost. Vozíky manipulují drahý a křehký materiál na nerovných průmyslových podlahách, včetně kolejišť. Proto si v Refrasil standardizovali vybavení vozíku tak, aby zohlednili stávající provoz. Ve standardu mají hydraulický tlumič rázu vidlic, unikátní Linde Speed Assist, bezpečnostní prvky LED Stripes, Track Spot, bezpečnostní maják.
Dále je tady systém Connect pro správu vozového parku a nastavení parametrů vozíku. Provoz je jedinečný i prostorovým řešením. Vozíky jsou speciálně upravené pro nízké průjezdné výšky a maximální výhled obsluhy. Těšíme se na spolupráci i v blízké budoucnosti, kdy se zaměříme na automatizaci a robotizaci procesů.